Takže čau lidi, tady je Nerix a vítám vás u mého prvního videa. A moje první video se bude týkat toho, co vlastně, pokud chcete mít skin v Minecraftu a nemáte originální verzi. Je to úplně jednoduchý a to je také hrozně krátké, máte to asi do 5 nebo do 4 minut. Takže pokud chcete vlastně mít toto, potřebujete základní věc, půjdete na stránku Minecraft skins.org a naběhne vám takováhle stránka, na to kliknete a pokud přejdete trošku dolů, tak tady si stáhnete instalátor modů. Až se vám nainstaluje a rozbalíte to, tak si ještě budete muset stáhnout tento programek, abyste vlastně aby vám to šlo, abyste si viděli ten skin. A vlastně máte tady potom jestli chcete, aby váš skin byl, bohužel tento skin není vlastně vidět, vidějí ho jen ty, kteří mají stažený taky ten program, takže vlastně tento má stažený ten Framework 3.5, tak uvidí ten skin a vy zase uvidíte jeho. No, to jsem se trošku tomu zamotal, ale to je snad jedno. Taky při instalaci těchto programů musí být MCčko vypnutý, takže já si ho musím vypnout, tak. A potom až to budete mít všechno stažený, půjdete na stránku Nova Skins, která bude taky v popisku videa a vlastně tady si vyberete jakýkoliv skin, který máte. Já jsem třeba tady náhodou si vybral tady ten, nevím, kdo ho dělal, neznám ho. Až potom budete mít vybraný skin, kliknete na Save, až se vám ten skin teda uloží, pojmenujete ho, to je úplně jedno jakým jménem a dáte Save. Tady do toho nemusíte psát nic, to je úplně zbytečný. Potom dáte download, zmenšíte si stránku a hodíte to na plochu. Tak a nyní, když už to máte, je skoro všechno hotovo, ale zdaleka ne všechno. Tuto stránku, pokud jste to dobře přetáhli, si můžete vykliknout. Ale tu Minecraft Offline Skin si musíme nechat zaplout. Pokud chcete, aby váš skin byl vidět, nejdřív si tady musíte dát na stránce nastavit skin. Počkáme, jestli to načte. Tak dělej. Co s tím je? Říkal nastavit skin. Nastavit skin. Tak si chvilku počkáme. No konečně se to odhodlalo načíst. Nakonec jsem musel celou stránku vypnout a začít. Prostě si ji načíst znova. Tak pokud se nám načte taková ta stránka a nespadne vám to jako mě, tak sem zadáte vaše jméno v Minecraftu, je to úplně jak je jedno, ale taky další zásadní věc je, aby se to jméno bylo úplně stejný, protože jinak vám to vlastně nepůjde. Potom si vyplníte heslo, to se nemusíte lekat, to je na téhle stránce heslo, aby vám to, nevím, nikdo asi nemohl sebrat. A zde dáte váš e-mail, ale to nemusíte, protože jenom když ztratíte heslo, tak vám to vlastně pošlou. Potom si tady vyberete skin, ten už je často předvybrazený a dáte procházet. Až si najde, pokud jste si to hodili na plochu, což je podle mě nejjednodušší, než to hledat v nějakých souborech, není to teda podle mě, a až si najdete ten váš skin, tak na něj klikněte dvakrát a tedy pokud jste vám takhle vybral, vlastně tento, no jak to říct, program, tak dáte nahrát soubor. Ještě vám potom podobně ukážu tu instalaci, protože já už to mám nainstalované, takže pokud máme teda už tohle nahrané, tak nejdřív vám ještě ukážu tu instalaci, kdybyste se náhodou třeba v tom nějak nevyznali, ale podle mě si tady můžete pustit tady to video, který vám to vlastně ukáže ten popis, takže to je podle mě zbytečný to ukazovat. No a teďko, když už to tedy máme, tak si zapneme Minecraft. Počkáme si chvilku. Tak, tady to vyhodíme. Tak. Jo a až se vám to teda nainstaluje, tak tady si musíte vybrat složku s těma Minecraft skinama, kterou najdete v Edit Profile. To je všechno v tom videu. Tak, a nyní musíme doufat, že to bude fungovat.
Ach ano, jak si můžete povšimnout, mám ten skin, který jsem si předvybral, takže tento je to naprosto funkční, jen je možná škoda, že ho nevidí nikdo, kdo vlastně má Minecraft, vlastně pokud nemá stažený ten program, ale třeba se to nějak vylepší. Tak jo, děkuji vám za shlédnutí tohoto videa a zase se uvidíme u dalšího videa. Čus!